večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer. Nevím, jak to máte vy, ale já jsem byl člověk, který byl zvyklý se dívat na zprávy, číst noviny a získávat informace o zemi, kde žiju. Zdá se mi to nějak čím dál těžší. A teďko doma už koukáme na zprávy jenom s tím, že to je vlastně jedna krádež za druhou. A já to samozřejmě vítám a jsem za to médiím a novinám vděčný, že nás informují, ale je to nakládačka, takže potom, co jsme si říkali po každý zlodějně s Ivankou, zase, tak jsme přešli na systém, teď ne. To je zpráva, kde nejde o zlodějnu. A než jsem sem teď vlec, tak jsem se dočetl, že nedostaneme od Evropské unie 6 miliard na pražskou čističku, no protože se jim nezdá ta smlouva města s tím provozovatelem, čili máme jenom 600 milionů našich, ani to ne, čili to asi nebude. A do toho pořád čtu, jak bohatý jsou maminky některých našich politiků a šéfů různých městských zařízení, jsou kluci z dobrých rodin. Zajímavé je, že ty rodiče se pustí do kšeftování poměrně vysokým věku a vždycky v době, kdy jsou kluci u koryta. Já ne, já jsem z normální rodiny.